jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte délka úsečky AB rovná se 6 cm, narýsujte kružnici K se středem A poloměrem 3 cm a kružnici S se středem B poloměr 5 cm. Průsečíky kružnic označte písmeny K a No, tohle bude trošku náročnější rýsování, takže když bychom zde nejdříve provedli náčrtek, tak by se nám to sem nemuselo vejít. Takže já ten náčrtek provedu sem. Takže co máme rýsovat? Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Takže od ruky je to náčrtek nějaká úsečka a b a má měřit 6 cm. Co tam bylo dál? Nějaké kružnice, jedna kružnice. K se středem A, poloměrem 3 cm. Takže tady je střed A, poloměr 3 cm, to je někde do poloviny, takže nějak takhle by měla vypadat ta kružnice K. No, to je spíš šiška než kružnice, ale je to náčrtek. No. A druhá kružnice S se středem B a poloměrem 5 cm. Tak to je daleko větší, tak to by mělo být až někde takhle. Takže takhle větší kružnice. Tak a průsečíky těchto dvou kružnic tady nazveme K a tady bod L. Výborně. Máme představu? Máme. Takže se vrátíme do cvičení a jdeme rýsovat. Takže čím jsme začali? Začali jsme nejdříve tou úsečkou AB. Takže A bod A a bod B je vzdálen 6 cm. Výborně, máme. Tak, pojmenovat krajní body. A tohle je hotové kružnice. K se středem A poloměrem 3 cm. Tak, kružítko do nuly hrot, nebo k nule hrot, roztáhneme kružítko na 3 cm zapíchneme do středu A, čili do bodu A a opíšeme kružnici, pojmenujeme kružnice K. Tak, to máme další. A teďka ještě druhou kružnici S se středem B a poloměrem 5 cm. Takže takhle zapíchneme do nuly, roztáhneme na pětku, Zapíchneme do bodu B, protože to je střed kružnice, a opíšeme. Výborně, máme obsáno. Kružnici můžeme odložit a popíšeme kružnici, kterou jsme narysovali S, a nyní kružnice označte body K. Takže bod K zde, tady, a bod L. Zde pravítko uklidíme taky. No a co na závěr? Co můžeme říct na závěr? Na závěr můžeme říct, že jsme narýsovali. Tady to napíšeme dolů. Body K a L jsou průsečíky, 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 kružnic kruž, nic, k a s. Výborně, pěkné rýsování, udělali jsme si náčrtek, potom konstrukci, nyní jsme zapsali i zápis. Zkuste to vy.